Tak vítejte na dnešní přehlídce blbých nápadů. Když nejde jako venku elektrika, je třeba tma, tak co člověk nejvíc potřebuje, tak je samozřejmě svítit. Jo. A já jsem si jako lámal hlavu, jak to udělat, abych prostě to záložní svícení měl nějak jako prakticky vyřešený, nebylo to nějaký složitý, prostě spousta vypínačů, jo, nebo nějaký takový ptákoviny. A uvědomil jsem si, že já vlastně nepotřebuju dělat speciální okruh záložního osvětlení, když já prostě můžu to osvětlení, který normálně používám, předělat na 24 V. Mám tady na chodbě takovej podružný rozvaděč, ve kterém jsou rozvedeny nějaký světla, který se mi zrovna docela hoděj. No a v podstatě já nemusím nic předrátovávat, pokud do tohohle z toho rozvaděče dostanu 24 V a celý ten rozvod těch světel já vlastně můžu jako odpojit od 230, oddělit to a postavit to celý na 24 V. Ta baterka samozřejmě nemá přesně 24 V. Ona vlastně málo kdy má 24 V, protože když to mám připojený jako UPS, tak ty baterky se udržují na 27 až 27,5 V, což je docela hodně. Takže se to neobejde bez nějaký úpravy toho napájení. Já jsem si uvědomil, že když si předělám světla na 24 V stejnosměrných, takže to má ještě jednu velkou výhodu, že já bez jakýkoliv změny drátu ve zdi si můžu ty světla udělat všechny dvoubarevný. Já nevím, jestli víte někdo, kdo je Hynek Medřický. Jo. Ten člověk vypadá trochu jako šílenec, ale má v jedné věci pravdu. Přes den je potřeba svítit bílým světlem, přes noc je potřeba svítit světlem, pokud možno bez modrý složky. A já už jsem se tady o to nějak pokoušel a dá se to sehnat, ty žárovky, ale každá ta LED žárovka na 230 V hřeje jako prase. Každá ta LED žárovka na 230 V má v sobě prostě konverzi z těch 230 na ty malý napětí, které ty LEDky potřebujou. A tohodle toho všeho se jako člověk může naprosto jednoduše zbavit. Za prvý je to levnější, za druhý to nebliká, za třetí si může vybrat, jakou barvu chce. A ještě se to navíc dá přepínat automaticky, jo. No to je prostě super. Takže já nakonec prostě vemu LED pásku, ustřihnu si z ní dva malý kousky, podle toho, kolik chci, aby to svítilo. Připojím je do série, protože ty LED pásky jsou většinou 12V, tak abych měl 24V, připojím dvě. Potom k tomu dám nějaký prostě předřadný odpor, který mě vyřeší tu otázku toho kolísajícího napětí, protože já můžu mít 27 V nebo 25 V nebo taky 28,5 V třeba, jo, když to nabíjí zrovna. Ale tu, když je tam předřadný odpor, tak to už ty LEDky nezničíte. Teďka v čem je ten trik té dvoubarevnosti? Jo? Není jako vůbec složitý vzít jedno relé a na tom přívodu těch 24 V to relé s dvouma přepínacíma kontaktama, že ho zapojím tak, aby mi to přepolovalo. Teďka, já mám jednu polaritu přes noc a jednu polaritu přes den. Prostě tomu normálně otáčím polaritu podle toho, jestli mi na paneli svítí sluníčko nebo ne. A všechny vypínače jsou původní, všechny prostě chodbový přepínače, všechno funguje prostě jako kdyby to byly normální světla. A já jsem udělal vlastně úplně jednoduchou věc. Každý to světlo, který jsem chtěl předělat, tak jsem z něj odmontoval patici žárovkovou, aby mi tam náhodou někdo nemontoval žárovky. A ty dráty, prostě, které jsou na fázi a na nulách, tak jsem na ně přidělal konektor. A ten konektor, prostě na něj se připíchnou ty LEDky. Ty LED pásky samozřejmě do toho světla jdou vlepit, protože oni ty LED pásky potřebují nějaké chlazení. Takže mít je nalepený někde na kusu plechu v tom světle je vlastně docela dobrý nápad. No a teďka já prostě, takže jsem to rozmontoval a ty světla jsem si předělal. Některé světla mi svítí žlutě, jenom v noci, přes den nesvítí vůbec. Některé světla mi svítí ve dne i v noci, ale neměnějí barvu. A některé světla mi svítí ve dne i v noci, ale měnějí barvu. Pak tam mám jedno světlo, které mi teda svítí jenom ve dne, protože v noci je to místo, kde prostě svítit nepotřebuju. Tohle to celé je udělaný prostě kombinací těch LED pásků, kombinací předřadných odporů a kombinací případně usměrňovačů, který potřebuju. Má to ještě jako další možnosti. Třeba můžu udělat to,
že mi to žlutý světlo bude svítit pořád, i ve dne, i v noci, když to rozsvítím, ale ve dne se k němu přidá ještě bílý světlo, takže mi to udělá takovou malinko jako teplejší bílou. Hele, jako taky je to docela zajímavý řešení, jo? I když to nevypadá nijak elegantně, protože prostě pod tím světlem je vidět, že tam jsou dva různě barevné zdroje světla, ale konec konců proč ne? A dalo by se s tím dělat jako ještě spousta jiných věcí, jo? Kromě toho, že prostě můžu mít světlo, který má jednu barvu přes den a jednu a jinou barvu přes noc, tak můžu mít taky třeba světlo, který má pořád stejnou barvu, ale v noci jako mění intenzitu. Svítí míň a přes den svítí víc. Jo? Taky to můžu udělat, to zapojení je poměrně jednoduchý. Člověk si může navymýšlet jako spoustu ptákovin a v podstatě jako jediná věc, kterou potřebuje, je mít prostě na těch 24 V nějak inteligentně řízený jednorelé. Tím, že tam mám ten předřadný odpor, tak já samozřejmě můžu ještě zvyšovat životnost těch světýlek tím, že si tam těch ledek dám víc, jo, toho proudu tam jde míň. To znamená, že se mi to míň hřeje. Já tam používám odpory kolem 200 ohmů na ty žlutý ledky a mám tam odpor asi 40 ohmů na ty bílý. Momentálně teda je to tak, že mi ty bílý svítějí asi 3 W, což je jakože OK, není to nějaký super velký světlo, ale je to OK. Ty žlutý ledky, ty mi svítějí necelým wattem, jo. To je prostě asi 3/4 W, každý to malinký prostě světýlko. Ale ono je to takový v noci docela příjemný světlo, člověk vidí tak akorát. Když si mám celkovou spotřebu, jako celkový příkon těch světel, který mám, no ty baterky o tom pomalu ani nevědí, jo. Tam prostě já si rozsvítím a celkový odběr jako rozsvícení chodby je třeba 100 mA, jo? Ale ze 100 mA mě ty baterky budou svítit několik dní prostě trvale. Tam se vůbec nic nestane. Přes den samozřejmě jsou dobíjený ještě ze solárních panelů, jo? Takže to je jako v podstatě jako nekonečný zdroj, protože ten odběr je super malej. Ty žlutý ledky, tam jsem koupil led pásek, který stojí myslím asi 150 korun na metr, něco takového. Je to 9 W na metr, je výkon nebo příkon teda ty pásky, takže prostě když udělám z té pásky dva takhle kratičký kousíčky, tak ono to nemá příkon ani watt, jo. Takže to z těch baterek prakticky nic nežere. Na to bílé světlo jsem koupil za 350 Kč s poštovným. 5-metrovou LED pásku s víc ledkama, to má 24 W na metr. Já si z toho můžu nastříhat, jaký výkon chci. A myslím si, že to mi v životě nedojde. Prostě kolik té pásky mám, tak já jsem ji tady spotřeboval prostě ani ne metr. Jo. Ještě další 4 metry mám. Ještě to není úplně hotový, samozřejmě je to tak trošičku prasárna. Zbyla jako hromada žárovek najednou, jo. Ale takhle pro začátek jsem s tím docela spokojený. A to přepínání ty barvy mi přijde jako extrémně praktická věc, protože já se o to vůbec nemusím starat.